lidi, všechny vás tu vítám zase opět u dalšího dílu ze hry Skyrim. Nejdříve na začátku bych chtěl říct, omlouvám se za dvě věci, nebo vlastně za tři. Takže asi začneme tou první, protože to je takový nejdůležitější, je mi trošku blbě a beru zase bylinky na to a zároveň mě bolí v krku, nevím z čeho, takže možná budu trošku jako i chrchlat během videa. Druhá věc je, opět vidíte hru natáčenou v okně, protože furt nějak nemůžu přijít na to, jak se vlastně natáčí hra tím, abych prostě jako víte co, abych to prostě nahrával přes celou obrazovku. Jako ono to je přes celou obrazovku, to vidíte, ale není to jako přes celou obrazovku, jako že by tam nebyl ten pruh, ty lišty. A třetí věc je, tu třetí věc jsem tak nějak zapomněl, takže tekost nějak nemůžu vzpomenout na ní, ale nevadí, tak já půjdu teda, jo vlastně, ne moment, ne, furt si nějak nemůžu vzpomenout, nevadí no, tak já si je potom vzpomenu a když tak to v průběhu videa řeknu. Jo, třetí věc je, už jsem si vzpomněl, že vlastně, jak jsem natáčel tu hru WoWko, tak prostě ono mi tam nějak publikávalo a já nevím proč. Tak jestli umíte s Open Broadcaster softwarem mnohem líp než já, tak byste mi mohli říct, jestli to je tím, nebo jestli je to tím, jak jsem to sestříhal. Pokud byste to věděli, můžete psát do komentářů a pokud to nevíte, tak se jenom pohodlně usaďte a koukejte se na toto dnešní video. Mně šlo hlavně o to, abych se omluvil za to, že vlastně jsem tady takhle pro vás natočil blbě to video. Takže já teda, kdo je ten Arengér, nebo jak se jmenuje? Není to náhodou ten drak? Se musím teda podívat, ale já myslím, že jo, že on to je ten drak. Ne, to je Parturnax, tak nic. Ty mi toho moc neřekne teda. Tap odejít, dobrý. No, říkáš nějakou hatmatilku, že tomu vůbec nerozumím. Ne, vlastně moment, už vím, jaká byla ta třetí omluva. Ono, proč vlastně začínám tady u Parturnaxe, protože on se mi ztratil save a... Takže, ale ono vlastně úplně o nic nejde, ono vlastně to už znáte, prostě musíte jít do Riftenu a najít Esberna, probojovat se ven a pak se vrátit zpátky k Shadowousím a oni vás naučí nějaký řev, který vás dostane sem k tomu Parturnaxovi. To je vlastně asi tak všechno. Jo, tady vlastně, je to tady vlastně nějaká chyba nebo co? Já jsem si tam něco hodil, nějakou značku a já teďko nevím, jak ji odstranit. M1? Ne, M1 ne, to... Jak se ty značky dávají pryč? Počkejte, já na to přijdu, ale... Jo, musím kliknout vedle a ona se pak odstraní. Takže, volitelné, promluv si s Arengérem. Arengérem, nebo jak se jmenuje, to je jedno. Víte co, ono se ty jména, oni si všechny ty jména strašně špatně vyslovujou. Ale vlastně, kam tím vlastně mířím? Ono vlastně, vy určitě víte, kam jsem vlastně měl jít, že jo? Tam jsem vlastně měl jít do Riftenu, najít Esberna, pak jsem s ním měl promluvit, zjistit něco víc o těch dracích a potom vlastně, co jsem si s ním promluvil, tak jsem vlastně měl ještě jít sem k těm Shadowousím a naučit se od nich nějaký speciální řev, který by mě naučil něco nového. A já teda teďko ale se musím dostat asi ven a musím si promluvit s tím Arengérem. No to je sice úžasný, že vlastně se tady učíš nějaký řevy, ale já teďko s tebou momentálně potřebuju mluvit.
Jo, on je tady. So, you spoke to Parthenax. Takže, úplně vlastně to všechno znáte od, úplně od jiných youtuberů, co vlastně jsem měl předtím dělat a já jsem se, a ta třetí omluva byla proto, že vlastně jsem nějak ztratil ten save a on se, a on, a skončil jsem jenom tady, takže teďkou si budu teda vytvářet savey úplně normálně, abych prostě, abych o ty savey nepřišel, úplně normálně tu Let's Play sérii dotočím. Stejně jako South Park, ale prostě bude to chvíli trvat. Navíc teďko, jak jsem nachcípanej, tak se prostě musím nějak z toho vymarodit a tak doufám, že brzo budu v pořádku, abych mohl bez problémů natáčet videa. Potřebuji svitek předků, který používali naši dávní předchůdci, nevíš, kde ji hledat? Jo, asi už vím, proč vlastně ono to takhle tam zrní v pozadí, protože ono vlastně musíme asi je to tou hrou, možná jsem jí blbě stáhnul a ona prostě tam nějak blbne ta hra. Takže asi bude lepší, když budu prostě po celou tu dobu nějak mluvit, abyste prostě neslyšeli nějaký ty zrnící zvuky a tak. Aha, tak tady ta výška mě zabije. Tak se nic neděje, no, tak jsem to zkusil aspoň. A nebo já nevím, oni se vlastně prodávají na mikrofony takový ty huňatý hlavičky, ne? Že se to jako na ně nasadí a oni vlastně ty mikro... Je to většinou takový černý a je to z nějakého molitanu nebo z čeho. A vlastně ono to je tak, že vlastně pak neslyšíte okolní zvuky, ale slyšíte jenom můj hlas. Já jsem jako časem zamýšlel, že bych si třeba z Gearbestu objednal nový mikrofon, ale zatím teda z AliExpressu, abych mohl natáčet nějaké ty rozbalovačky balíčků z Číny, tak budu asi natáčet zatím jenom nějaký jako drobnosti jenom. Ježi, já jsem s ním ještě nepromluvil. A má vlastně moment, dítě. No jo, blá, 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 to všechno určitě znáte, to jako já vím, že vy to znáte, ale prostě já jenom nechci se tady zbytečně zdržovat nad nějakým kecáním ve hře, protože ono vlastně, určitě ten příběh znáte všichni a kdykoliv byste chtěli znát ten příběh, tak si vlastně můžete tu hru klidně kdykoliv stopnout, to by přece zvládlo i děcko, že jo. Takže kam nás to posílá teďko ten chlapík? Máme jít do Ledohradské univerzity a sehnat si nějaké informace o těchto věcech. Jinak jak jsem vlastně tady dělal nějakou tu, ne jako, já jsem to nedělal v Let's Play, že jo, já jsem to dělal nějak jinak, já jsem to dělal v offscreenu. A já jsem tady vlastně zabil nějakýho dráčka, jenomže on se tady chudák celý to, zhroutil celý, no, takže nevadí, tak ho asi, tak ho tady necháme, aspoň máme nějakou ozdobu taky. Tak jo, no. Tak jdeme hledat informace. Arcimágovy komnaty, tam asi půjdeme, tam určitě musíme jít. Co je, teď jsem v Arcimágových komnatách? Nebo ne? No, tak ono mi to ukazuje, že mám jít sem, ale... Ale že by mi to ukázalo něco normálního. Ne, moment, já měl jít sem k tomuhle chlapíkovi. Jo, kdybyste se divili, proč vlastně nemluvěj, tak to je prostě asi chyba v té hře, prostě já nevím, ono asi, jak jsem tu hru stáhnul, tak ona prostě takhle blbne. And what do you plan to do with it? Do you even know what you're asking about? Or are you just someone's errand boy?
one comes in here expecting my help, but they don't even have the proper questions. Hole is an instrument of immense knowledge and power. Abych pravdu řekl, tak ono tady se mi orkové vůbec nelíbí. Víc se mi líbí ve WoWku anebo v jiných hrách, protože tady ty orkové nemají takový krásný vzhled jako v jiných hrách. It would take a month to explain to you how that very question doesn't even make sense. No, já to tady budu přeskakovat po pár sekundách, abyste si to aspoň stihli třeba nějak stopávat a číst si to. You think that even if I did have one here, I would let you see it? Higher security. World wouldn't be able to lay a finger on it. What about? Wait. Are you? Were you the one the Greybeards were calling? I'll bring everything we have on them, but it's not much. Here you go. Try not to spill anything on them. Aha, už vím. Já jsem tady. On mi tu knížku položil sem. Pardon, ale fakticky já jsem hrozně nachcípanej, takže no, není to nic hroznýho, normálně třeba trocha černýho čaje s medem a citronem by to vyřešila, ale možná že i víc by to vyřešilo třeba nějaký ten Big Symptom Complete, nebo jak se to jmenuje, a takže bych byl za chvilku v cajku, ale co je, ty vole, Teď jsem přece už byl tam u něj, ne? Nebo mám teda... Tahle kniha zvaná Přemítání je úplně nesrozumitelná. Ano, to je práce Septima Signa. Je světovým odborníkem na původ svitku předků, ale no... Už o něm nikdo dlouho nepřišel, až příliš dlouho. Kam šel? Někam na sever, do ledových plání. Povídal, že našel nějaký starý dvemerský artefakt, ale no, to bylo před lety. Blablabla, no, to známe. A vlastně moment, já už s ním nepotřebuji mluvit, tak dobrý. Tak jdeme teda dál, no. Ale potřebuju teda vědět... Co je? Ale ne. Co je? Proč je sorry, ale já jsem nějaký mimo dneska. Je tady. Jo, to jsou ty Arcimagovy komnaty a... Vodo, to je taky. Ne, tady už jsem byl? Jak to? Proč mě to vždycky posílá někam do prdele? Počkejte, já to tady vystřihnu zase.
No, tak jsme to asi našli, no, musíme teda jít sem, najít Septima Signa, a takže tady bude další střih a pak teda uvidíme, kam nás pošle. A nebo já to nějak zrychlím. Asi tady, no. Tak musíme teďko si promluvit s tím týpkem a uvidíme, co nám teda řekne, no. Snad nás pošle někam, kde teda máme najít nějaký další informace. Ale on tady našel nějakou kouli, nebo teda jestli to je vůbec nějaká koule, ale vypadá to spíš jak nějaký gyroskop nebo co. Samozřejmě. Může za to říše, sebrali je a utekli s nimi. Nebo si alespoň myslí, sebrali ty, které viděli. No blablabla, to už jsem nestihl, takže... Já čtu strašně pomalu. Dokonce když si koupím nějakou knížku, která by mě mohla zajímat, tak já čtu strašně pomalu. Prostě, aby se mi to nějak vůbec zarilo do té paměti, že jo, tak prostě tak nějak se to snažím dělat. Kde je tedy ten svitek? Tady. Myšleno tady jako v tomto světě, v této rovině existence. Mundu v Tamrielu, relativního hlediska téměř na dosah. No, dobrý, to mi stačí, nebo moment. Nechci ti ublížit, tak mě k němu tomu nenuť. Jen mi řekni, kde to je. Oh, a brutish one. Septimus has no fear of you, but as one block raises another, perhaps ourselves could help us leave. Co chceš? Vidíš tu mistrovskou dvemerskou práci, hluboko uvnitř se skrývají jejich nejdůležitější znalosti. Septimus je na člověka velmi chytrý, ale i vedle toho nejpitomnějšího dvemera by si připadal jako zaostalé děcko. Naštěstí známe způsob, jak číst svědky předků. Jeden dosud spočívá v hlubinách té černoty. Kolik toho víš o černotě, dvemerská, nebo podej jim příko, no to nepřečtu, leží, kde dávné touhy skryté znalosti střeží. Kde má být ta temnota, teda černota? Takže zase pár sekund uběhlo. Jak se dostanou dovnitř? Mám pro tebe dva předměty. Jo, dobře, to známe. Mhm.
No dobrý, to nějak vykoumáme už, takže... Jdeme zase ven. A pak se teda k němu máme zase vrátit, až to teda budeme mít hotový. Takže ta černota má být tady. Alfant. Ale moment, tam už jsem přece byl, ne? Vlastně no jo, teď já jsem tam přece pro tu ledohradskou univerzitu plnil nějaký úkol, tak... A nebo vlastně to nebylo pro ní, ale jenom jsem se prostě nudil, tak jsem si probíhal nějaký ty lokace a našel jsem to zrovna, takže je v pohodě, takže se tam vydáme a máme to v cajku. Když tak, mě se chce strašlivě čůrat, takže já to na chvilku stopnu to video a za chvilku jsem tady, OK? Takže přátelé, teďka budu chvíle má blbě mluvit, jo, protože přece jenom, jak já mám ty bylinky, tak já musím taky cucat nějaký puškvorec a to byste akorát koukali jenom na to, jak jenom cucám puškvorec, a ne jako že byste jako koukali na něco jiného, ale prostě budete jenom prostě se nesoustředíte tak úplně na hru, úplně na tu hru, takže asi tak. A já tyko ale musím tady nějak najít zase, kam se to má vlastně jít, že jo. Hádám, že to bude asi tady, takže. A vlastně taky z toho důvodu jsem vypnul webkameru, takže vlastně z toho důvodu teďko nebudete vidět vlastně jak tady cucám ten puškorec. A on je to vlastně od toho léčitele nějaký předepsaný lék, který vlastně na přírodní bázi a má mě to jako pomoct nějak vyčistit tělo a tak podobně. Tak, teďka nebudu chvílema mluvit, jo, musím to cucat asi 10-15 minut.
Jsem tady zase a když tak pojmeme to jako takovej speedrun, tak já to jenom tady takhle proběhnu a je to a nebudeme to vůbec nějak řešit. Ježiši Kriste! No víc. Dveře, tady. Já to zkusím tudy, jestli to není, jestli to je tudy teda. Ale já myslím, že jo, že jsem tudy a vlastně, že jsem vlastně tudy tenkrát šel. A to vždycky tady takhle přeskakuju, abych jsem si ulepšil práci. Ten je jenom jeden naštěstí, tak Altanská knihovna, že jo, nebo jak se to vyslovovalo. Vlastně tady to cucání toho puškvorce to vlastně ani nebylo tak úplně 15 minut, ale já... má se to prostě cucat do doby, dokud prostě s toho nevycucám všechny ty šťávy a ono to stačí cucat jenom chvilku a potom to můžu vyplivnout, takže že jsem se vlastně nad tím nějak moc neostýchal. Co je? Už zase? Ne, on mě zabil! Tak asi... Co je? Neříkejte mi, že oni se tady dokážou objevit z ničeho nic. Tak počkejte, to asi budu muset dát tady nějaký léčení nebo něco. Nejlépe tohleto malý léčení, to léčí docela dobře a ani k tomu nepotřebuju moc many. Ale musíme se tady hodně držet na pozoru, protože často nevíme, co tady na nás čeká, že jo. No, vypadá to, že tamto je čistý. Tady si ho toho nebudeme všímat a tady to proběhneme a je to... Je! Yeah! Ty vole, já jsem úplně zapomněl, že ono tady je ještě tohle. No, takže znova. Léčení. Tady si dáme malý quick save, mě to taky to nebaví to tady probíhat, ale tak to se dá dělat, že jo. Bylo odpus. Je nějaká páka! Já budu asi muset nějak zabít nebo něco. Jo, tam ta koule se mě asi nevšimla, tak... Tohle tady má být koule nějaká nebo něco, ne? Páka. Jo, dobrý.
A jo, vypadá to, že už se přibližujeme k tomu, tak tady to je nějaká žena nebo co, nevím, jako jsem nějak nepřečetl to jméno. Měděná členka s Onyxem, tak to si vezmem. Zase se trošku doléčíme. No a za chvilku si asi půjdu vařit čaj, takže... Teďko to ale tady musíme nějak doproběhnout, že jo? Hajzl jeden! Farmeři, to jsou vlastně něco jako střeti, ne? No a tak jako si musím nastavit nějaký zase oheň nebo něco. Zkusíme omrzliny, co dělají omrzliny. A nebo já jim uteču. Ne, tak neuteču, s tím neuteču. Ty vole, tak co je? Ne, ach jo, zase to musím proběhnout celý od začátku. Já to vidím, že kdybych to správně sestříhal, tak by tohleto video bylo na pár částí. A kde se tady vzal tenhle ten mamrc, to teda fakt nevím. Moment, já bych to tady mohl zavřít koně a už se za mnou nedostanou hajzlové. Nevadí, zkusíme se tam vrátit. Přece jenom, když už jsme se takhle vydali daleko, tak bychom se tam měli vrátit, že jo? Ty první pokusy bych měl taky trošičku urychlovat. Kudy teď? Jo, tady tudy a měl jsem tam jít nahoru asi, jak koukám. Je, pavouk zase, pro změnu. Kámoši, pavouci jsou vždycky k dispozici, jak čumím. Dobrý, tak tady proběhneme. Katedrála, dobrý, tam přesně potřebujeme. Tady doporučím jednu věc, pokud se jim nechcete nějak... A tak oni stejně půjdou za váma, tak...
Ale pavouci by asi už neměli jít za váma, což je dobře, tak to já přesně nepotřebuju, aby za mnou šli a... Ne, oni za mnou půjdou asi všichni. Nevadí, tak... Tak já to tady zase proběhnu nějak a... Nebudu si u toho vůbec všímat. Jo, já jsem si říkal, že kouzelník bude asi blbá volba. Ale nevadí, tak jako proběhneme to bez pro... do prdele. Já jsem se dostal někam buchlíkám, takže teď jsem, ale už ani nevím, co jsem tam udělal, takže nevadí. Doplníme HPčka a můžeme pokračovat. Dáme save. Doufám, že za mnou nešli. Vypadá to, že nešli. A já mám jít asi tamhle. No tak dobře, no tak tam půjdem, ale... Jestli tady na mě zase něco bafne, tak... Tak za sebe neručím. Jo, tady vlastně byly nějaký poklady určitě. Slabý lektvar léčení, no tak ten je mi předplatnej, ale... Torna, další lektvar léčení. Tady to pozbíráme, to jsou všechno potřebné věci. Nechci nic očarovat. Akorát si tady vyrobíme nějaký lektvar asi. A F-kem, ne. R-kem to uděláme. Ne, to je už odolnost vůči jedům. Tak já jdu zase z toho pryč a pokračujeme. Ne, nepokračujeme, protože já tady mám, hele, tady je bong. Tam si můžu vylepšovat zbroje, ale to my nemůžeme, protože Morokai, ten, to není zbroj, že jo, to je maska. Tak já tady asi něco vyhodím, protože stejně toho mám hrozně moc. Erkem zahodit, hůl odehnání, kompáč. Ocelovou díku, ocelovou sekeru, trpasličí, no to, a ty vlastně nemají hmotnosti, ty šípy. Magnova hůl, palmerský šíp, blá, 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 to všechno vyhodíme, to nepotřebujeme. Jo, ale tady to vlastně nejsou už takové moc nepotřebné věci, nevadí, no tak vlastně půjdeme dál teda. Jako, když bych tohle hrál zase s modama, tak já si pamatuju, že tady existuje nějaký mod, který by vlastně fungoval tak, že vlastně můžete, že prostě tady budete bojovat proti dvemerům, který vlastně už jsou dávno ztracený, že jo. No, tady to jednoduše proběhneme, nebudeme se nad těma zdržovat, dopředali, tady jsou nějaký brouci zas.
Já bych to tady strašně rád jako probojovával, aby to bylo zajímavější, ale zase jako víte co, ono nezáleží na tom, jestli ve hře bojujete nebo ne, záleží prostě na vašem stylu. Já prostě jako bojuju, ale jenom za bojovníka. Já prostě tady v té hře velice málo kdy bojuju za kouzelníka, jo. Jenom občas mě uvidíte používat nějaký kouzla. Jo, navíc kdybyste to třeba nevěděli, tak vlastně k novým kouzlům přijdete tím, že vlastně použijete jakoby, jak bych to řekl, do prčic. Jo, tak ho mám jít sem teda. Prostě k novým kouzlům nepřicházíte levelem, ale přicházíte k ním tím, že vlastně takhle zkoušíte na sobě ty kouzla. A ona se vám musí navyšovat ta úroveň těch kouzel. Takže další save si radši hodím. Hele, obří kámen duší, ten se bude hodit. Když bych používal pak nějaký ty věci, že jo. Hele, další blbosti, hele, nějaká kůže, ale vypadá to... Ono to spíš vypadá jako jídlo, ale kdyby to bylo jídlo, tak by to bylo fakt docela dobrý teda. Svitek utlumení, svitek toho léčení, nebo co to tam bylo. Roztok síly, potrhaná kniha, no to jsou nepotřebné knihy. Tak a tady to vypadá, že už asi budeme mít hotovo. Takže se máme dát asi nějakou krychli. No a takhle podle tohohle máme asi tady taky něco dělat, ale nevím, co to mělo být zase. Počkejte moment. Jo, tady vlastně máme něco dělat. No, to je sice hezký, ale já potřebuji, co mi tady ukazujou, ale já potřebuji vědět, jak dál, že jo. Přelož lexikon. Do cesty se mi připlet Septimus, Signus, blablabla, no, který... Já jako vím, já si pamatuju, že tady mám někam něco vložit, ale... Ale že jsem dostal celkem tři věci, nebo co, ne vlastně koulí bylo asi myšleno tohle, lexikon, ten jsem dostal a to třetí už nevím, co bylo, ale asi to bylo tohleto, že jo, to nade mnou. Tak já se podívám, jestli to neobsahuje nějak tyhle ty knihy třeba, ne, to jsou potrhaný prázdný knihy, nebo nevím, jestli prázdný, ale jsou potrhaný prostě. Asi už jsem něco udělal.
Takže jasný, musíte tam vložit tu krychli a potom tam jenom mačkat ty čudlíky a možná z nich něco dostanete. Nějaké to sladké překvapení. Takže to jsme dostali, teďko se dostaneme hezky sem. Jako, já bych rád použil i nějaký cheaty, ale zase to už by nebylo let's play, a tak jsem to aspoň použil jako takový speedrun. Že jsem to jenom rychlo vyproběhl a ani jsem s něma moc nebojoval. Tak jo, no. Tady máme stisknout páku. A můžeme se vrátit zpátky. Mapa světa. Tak kam máme zase jít? Ty vole, teď už jsem tady byl. Přeložili lexikon. Časové trhlině. Já mu na nějaký lexikon úplně prdím, takže jako já to radši udělám tady takhle a je to. Takže ještě to tady chvíli nechám běžet a potom teda se dostaneme asi do nové lokace. Ty vole, to bude stříhačka jak prase zase. Tak já vám to tady teďko nechám chvíli běžet, abyste to nějak se něco z toho dozvěděli. Hakon, a glorious day, is it not? Have you no thought beyond the blooding of your blade? What else is there? What goes ill? Valdun does not rise to our challenge. I fear all may be lost. You worry too much, brother. Victory will be ours. Why does Alduin hang back? Staked everything on this plan for his old man. He will come. He cannot ignore our defiance. And why should he fear us, even now? We blooded him well. Four of his kin have no, ten Alduin už tam stejně asi bude, když tak koukám na to. None of yet stood against Alduin himself. Goblin, Sorin, Bilgar. They did not have Dragon Rat. Once we bring him down, I promise. You do not understand. Alduin cannot be slain like a lesser dragon. He is beyond our strength. Which is why I brought the Elder Scroll. Veldir, we agreed not to use it. I never agreed. You are right. No, we need to deal with Alduin ourselves. Hear it now. We shall see soon enough. Alduin approaches. Pěkná řeč.
Dá se to vůbec nějak urychlit, abych tady nad tím nestrávil celý den? Koukám, že ne. Maximálně můžu dát escape, ale nic to nedělá. No, jestli se smilujou nad našimi životy, nebo dušemi. Doufám, že asi nebude další kecání. Takže lidičky, já si to teďka tady uložím, abych to měl tady nově uložené. A myslím, že bychom to mohli ukončit už a já to video půjdu sestříhat a když tak další díl bude později nebo prostě někdy jindy ho udělám zase, jo, takže zatím čau. Omlouvám se za dnešní video, ale prostě není mi úplně dobře, koktání už ale znáte, ale prostě já taky chraptím a je mi prostě zlé, takže a tady to video jsem natáčel čistě potají, takže já se na vás budu těšit zase příště a zatím ahoj.